Takže zdar lidi, chtěl bych vás dneska přivítat u mého nového videa. Dneska to bude video, jak už můžete z názvu poznat, HD mapy a sandbox, dnešní téma. Jak vidíte, tak FPS videa nejsou zrovna ideální, protože moje grafická karta 960 není zrovna z nejsilnějších, ale tohle to jsou maximální detaily hry. Bez stínu, pokud vám ukážu ten svůj preset, on tady stín je stažený na střední, což je minimum při HD klientovi, hádám. Pak mám ještě vyplay motion blur, což je asi logicky, protože to vypadá hnusně, za mě teda. Na ukázku jsem si vybral mapu stepy, protože tady kolegové, který jsem si vybral do vysokovky, tak psali, že ta mapa vypadá nádherně, takže se na to koukneme. Jak vidíme, tak tady dole, kam jezdí většinou meta, je to voda, která vypadá fakt luxusně, za mě teda, nevím, jestli se líbí i vám, ale je to fakt úplně mega kvalita. FPS mi klesají. Kdybych vám řekl, co všechno jsem prostě musel udělat kvůli tomu, abych mohl zapnout tady to nahrávání, musel jsem přetaktovat grafiku, musel jsem aktualizovat drivey a bla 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 bla. No nic, teďka už hlavní věci, kterou jsou HD mapy a nová fyzika destrukce. Můžeme vidět, tak i v té vodě voda už má reálnější vlny, že to nejde jako prostě šípka ze středu tanku, jako je v současné verzi. Pak vidíme, že i vylepšili vzhled stromu, když to zazoomuju na nějakou vzdálenost, tak ty stromy vypadají o něco líp. Není to tak dobrý jako třeba v Zaklínači trojice, ale tak Zaklínač trojka je srdcovka, chápeš? A co se týče projíždění keřů, keře se hýbou, když nimi projíždíte, ale nehýbou se, když nepřítel by chtěl blančotit. Když nepřítel vás nespotne, tak nevidí v křoví nic. Pak například, když stojíte takhle za křovím a vystřelíte, tak vidíte obrovský záblesk, což je reálnější oproti současné verzi, a pak můžeme vidět, jak se prostě to křoví všude rozlítá. Při střelbě na dálku už jsou projektily vidět daleko líp než v současné verzi, kde to je prostě jenom prostě letí vodoznak, když to řeknu hloupě. Tady přibyl jeden velký kopec, což za mě to bude hodně OP pro TDčka, který se postaví sem za tyhle křáky. Tak prostě můžete si sem zacouvat a střílet na celou tuhletu linii, což hodně změní gameplay. Ale tak co si budeme, tyhle ty kopce tam z té strany jsou zase OP, že od nich se dá zacouvat, aniž by vás odtud spotli, protože je daleko. Další věc, co přidali, že na konci mapy není prostě mlha, ale je otevřená scenérie, když to řeknu tak. U většiny map přidali takové věci, jako je třeba tady železniční dělo Dora, který tady jede po kolejnici a je tady zastavený za mapou. Teď bych se kouknul na ten destrukční model, co se týče, když budete něčím projíždět, tak třeba ty sudy, jak vidíte, tak ty sudy prostě se rozlítají kolem sebe. No, prostě tím směrem, jak mi jdete, tak ty sudy před sebou tady můžu třeba tlačit a pak ho přejedu. Ty částice těch sudů po čase zmizejí, protože by to hrozně žlo, protože by to sežralo vaše grafické karty. Ale když dá se to tady v nastavení vypnout, tady vylepšená fyzika jako destrukce, chápeš? A pak další, na co se hrozně zaměřili, byly šutry, protože teďka už ty šutry hodně zmizely, co jsem koukal z hodně map, zmizelo hromada šutrů a dali ty šutry a skály na reálnější místa. Můžeme vidět, tak ty šutry vypadají fakt luxusně.
A i ta fyzika těch nárazů, jako po skále se prostě nevydrápeš nikam, protože ti to bude klouzat. Koukám, že sem přibyla voda, si můžeme pamatovat, tak jak můžeme vidět, tak i po výstřelu jde ta tlaková vlna, tlačí i tu vodu před sebou. Takže to vypadá taky hodně hustě. A tady ta voda, která na jízdní vlastnosti tanku zatím nemá vliv, ale myslím si, že než to, jestli to někdy vydají tuhle tu grafiku do hry, tak to, na tom bych chtěl ještě trošku zapracovat, co se týče pohyblivosti ve vodě. Pak za další prostě komplexně ty stromy jako takový vypadají daleko líp. Koukám, že jsem si vybral dobrý spoluhráče, jako co šli se mnou. Jedno vyhodíme, nabereme si to rysáka. Na mapu na Thunderver, tu jsem opřejmě neskoušel. Co se týče FPSek, to je asi věc, která vás hrozně zajímá. Já to řeknu takhle, moje GTX 960, přes kterou teďka ještě natáčím, to tahá na stabilních 60 FPS, což je grafika za 4 litry. No teďka se vyrovná GTX 1050, no dejme tomu grafika za 4,5 tisíce, zvládá tuhletu hru na maximální detaily na stabilních 60 FPS. Co se týče pro někoho, kdo má slabší sestavu, zkoušel jsem minimální detaily, a tam mi to tahalo, Himmelsdorf mi to tahalo v průměru asi na 180. Plus pak El Haluf tam to tahalo asi na 140. Takže věřím tomu, že tenhle ten patch až vyjde, tak bude tak optimalizovaný, že to rozjede každý počítač. Že na každém starý bramboře, když to řeknu takhle, tak zapíchnete do brambory prostě DVI z monitoru, myš, klávesnici a rozjedete tuhle tu hru prostě na bramboře. Vidíme, tak předělali i modely těch palem, jsou to více reální, co se týče struktury. Co přibylo, tak co dalšího je předmětem, tak že tank se vám může prostě s prominutím zasrat. Když budete jezdit hodně po písku, tak budete mít tank od písku a když naopak budete projíždět vodou, tak tank budete mít chvíli mokrý, co vyjedete z té vody. Prostě snažili se s tím vyhrát hodně a jak vidíte, tak tady už to vypadá hodně líp a i ten písek je prostě reálnější, že není prostě čistě žlutej. Vidíte, ty FPS mám prostě furt 60 a přitom je to na maximální detail. Je pravda, že tady nejsou žádný vozidla, že tady není bitva, ale při střelbě ty FPS neklesají. Vím, že když jsem hrál public, jako na, když to řeknu random, mají s tím problém, s tím randomem, dobrý konec mapy. S tímhle já budu mít asi velký problém. Tady do projíždění těch křoví. Pak za mě osobně je to hrozně velký kus dopředu, ale otázka na Wargaming, kdy tohle to hodlají implementovat do hry. Já bych byl hrozně rád, kdyby to bylo co nejdřív. Vlastně můžu hádat, že do konce roku už se ničeho podobného nedočkáme. Ale jak vidíte, tak prostě jak se to všechno hejbe a i ta voda prostě při výstřelu. Za mě to vypadá fakt, vím, že možná přiháním, ale za mě to vypadá famózně na free to play hru. Tady jak je prostě popraskaná ta pláň, že je to vyschlý koryto řeky, to vypadá úplně mega. Plus pak částice a krátery po výstřelu. No. Za mě nemám si na co stěžovat. Akorát trošku ta fyzika, no, ale nemůže to být dokonalý, že ne? A pokud
do té doby, než to vyjde, budu mít novou grafickou kartu, tak i na streamech to uvidíte, protože to budu streamovat fakt na maximální detail, jelikož je to fakt nádherný. Pokud mi to teda rozkouše XSplit v nějakým rozumným rozlišení, aby jste z toho neměli jenom kostičky, protože jak víme, tak čím víc částic ve hře, tak tím to je složitější na kódování a žere to mnohem víc dat. A i občas prolit nějaký pták, který je už taky vypadá, už to není jenom černá silueta prostě zvířete. Na hodně mapách se zvýšily skály, aby to bylo reálnější, což v reálu bude mít dopad na artiny. Protože já si osobně myslím, že artiny budou mít daleko horší místa pro střelbu, což za mě je jenom dobře. Tak když si vezmeme, že tady je prostě takováhle obrovská skála, tak artina už nebude moc střílet do tohohle prostoru. Pokud by nebyla někde v těchto těch místech. Já si myslím, že teď to je osobně nějak takhle jako vysoký. Stromy jsou o hodně vyšší, takže daleko vyšší lesy, což je reálnější, protože když máš takhle vysoký strom, přičemž tam tank je vysoký 2,5 až 3 metry, tak je to docela unreal. Jak vidíte, tak prostě podle toho, jak je ten balvan nebo ty částice v těch skalách zaoblený, tak podle toho fungují i ty hitboxy, takže když tady náhodou najedu, můj tank vylítne jak Spider-Man třeba, ale když tady je, no tak, tady je očividně nový boost, tak věřím tomu, že bych se sem dostal, kdybych měl Rheinmetall Scorpion a kdybych si prostě toho německýho lighta, chápeš? No tak se můžeme kouknout, že je zaslaný i podvozek od toho písku. Nevím. Za mě jako first look do sandboxu já dávám 10 z 10, protože fakt je to velký krok. Je to velký krok kupředu a vypadá to jako hra z roku 2017. I když ten patch v roce 2017 nevyjde. Já bych si moc přál, aby to vyšlo do prvního pololetí roku 2018, protože je to fakt nádhera. Nevím jak vy, ale za mě je to prostě good. Chápu, že většina z vás, co hrotíte staty nebo tohle, takže to nebude hrát na ty max detaily, protože budu se opakovat, ale částice ve hře moc gameplay neprospívají, protože snižují velká slovní zásoba, že? Snižují soustředěnost na gameplay, když hráči, co hrajou na streamech, hrajou na dost vysokou úrovni, nehrajou na maximální detaily, protože jim to prostě překáží. Já tu hru hraju, abych si užil a abych se aj pochopal tou grafickou stránkou. Poslední si ukážeme tady nájezd z této mapy z druhé strany, protože jste mohli si všimnout, tak jsem se tam suverénně utopil. Koukneme se do tohohle prostoru, koukneme se, jak vypadá most a zabalíme to, bo si myslím, že všichni máte dost věcí na práci, musíme na to sledovat, jak se tady honím po HD mapě. Nebo si honím po HD mapě, co by bylo? To by perverzácký hovada. Tady můžeme vidět, že přibyla spousta stromů i do toho hornatého terénu a pokud mě nešálí zrak, tak vidím i část hořenu. Ne, jsem retard, sorry. Se tady projedem. Tady si myslím, že mám o něco horší efekt. Jak vidíme, tak jak jde z motoru kou, tak se nad tím plní obraz, což je prostě obraz se, no, okay. Vlní se při vysokých teplotách, což sami můžete vidět například na Elhaluku se vlní na jedničkové linii, tuším. Tak
Tady můžeme vidět, že most vypadá docela solidně. Vypadá teda pevněji než předtím. Tady vzadu jsou vidět, že částice křoví až jsou takový neostrý, mě z toho docela bolí oči. Tady přidali cestičky, že to nic podobného nebylo, nebo v současnosti není. Tady klasika, postavíme se s TDčkem, postavíme se za nový křák, který je o dost větší než předtím. Tady při projezdu se bude dát dobře stát a střílet se na tenhle kopec, akorát to byla na spodnou light rail styl hokřový. Koukám, že tady nějaký hodně nízký light, třeba LT, aby se mohla schovat. A jak říkám, po grafické stránce fakt za mě 10 z 10, ale po gameplayové stránce uvidíme, kolik z hráčů to rozhodí. Protože já si myslím, že... Kejda. Si myslím, že... Hromada hráčů to bude chtít užívat si ty grafiky a nebudou se soustředit na ten gameplay, takže ten public bude stát stejně furt s prominutím za píču, jako vždycky. Ale myslím si, že s tím se asi nikdy nic nenadělá. Leda by VGčko do hry implementovalo skill matchmaking, což by za mě absolutně nebylo složitý. Tady můžeme vidět, že fakt odsud to vypadá nádherně, projedeme se tý korítkem řeky. Tady nově udělal nejlepší sest, aby se z toho každý blbec nezabil. Tady vidíme, že ty vlny fakt jdou tím směrem, kterým to zatáčí. Když ty pásy pod tou vodou, není to zrovna ideálka, no ale máme tady free to play hru a já mám pro vás výzvu. Napište mi do komentářů free to play hru, která má lepší grafickou stránku a prostě lepší optimalizaci než tanky. Napište mi to do komentářů. A jinak prosím vás, nepište mi War Thunder, protože War Thunder i s mým procesorem i s mojí grafikou rozjedu to, ale není to stabilní a nedává to takový FPS ani jako tanky v sandbox serveru. Jo? Můžeme vidět shooter je o něco menší, za který se dalo schovávat a tady všim větší křoví, za který se dá schovat tak, aby nikdo nespotnul. Co se týče boostů, některé boosty se zrušily, někde se upravily ty skály, aby se na ty boosty nedalo vjet. No. Koukám, že já tady i jako random, když sem najedeš s něčím, tak tady to jde prostě spotnout. Což za mě to není dobře, protože tohle to bude hrozně silná pozice, když tenhle ten tým sem přijede rychleji. Když na téhle straně budeme mít tým, který má lighty a má rychlý heaviny, který hnedka prorašou sem do téhle pozice, tak si sem vyjedeš s lightem a budeš moct spotovat jak most, tak tady tu cestu odtud až sem. Střílet sem tanky do boku, ale to bude riskantní, protože tady by mohly být TDčka při CVčka. Hodnotím. A tady se bude dát odsud střílet na kempery na téhletý pozici, na tom proužku, takže ty tanky budou muset být najetý v tomhletom čtverečku. Takže za mě, myslím si, že přibude hromada boostů na hromadě map a hromada boostů bude odstraněná. Takže myslím si, že už bych tohle mohl ukončit a uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že se vám video ze sandboxu líbilo, že jsem moc netrhal obraz a jak říkám, chtěl jsem vám ukázat grafiku, kterou jsem vám ukázal a říkám vám, že tahle ta hra
až tahle ta grafika přijde do hry, tak se to hodně změní a podle mě to zase nabíde na hráčích, jelikož takovou grafiku a tak dobrou optimalizaci nemá žádná free-to-play hra, kterou. No nic, díky za pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Čus.